V nocním utkání ztratili jsme zase 3 body, ale horší než 3 body jsme ztratili, tak jsme ztratili další 2 hráče, který byli vykartovaný. Takže už nevím, co bude příští týden, s kým nastoupíme, protože ten materiál pomalu ubejvá. Další 2 hráči budou pracovně mimo, takže to už takové bude radostný. Jinak utkání první poločas určitě nebyl moc líbivý. Na to, že to bylo derby, to celkem bylo vedení slušným způsobem, když tam byly paradoxně 2 červené karty, i když teda samozřejmě asi zasloužení, pač to byly záchranní brzdy. Ale již v těch 10 jsme si tam vytvořili šance, byla tam nastřelená tyč, vykopávali balon z prázdní, zastavu 0-0, všechno bylo. Vykopávali balon z prázdní brány, bohužel jsme neproměnili, no a pak teda soupeř nás potrestal, když se nechali 2 hráči trestu hodně obejít. A to byl první gól, druhý gól v 90. minutě nehrál celkem roli, ale samozřejmě asi soupeř si to vítězství víc zasloužil, ale říkám, byly tam i šance za stavu 0-0, jsme se mohli prosadit. Ten fotbal byl slaboučký, ale museli jsme uspůsobit, stejně jako Libuš, tak má nějaký zranění, tak máme taky, a museli jsme tomu trošku tu taktiku uspůsobit, takže jsme se do nějakých velkých otvírání prostoru snažili nepouštět. Říkali jsme mu, že se může rozhodnout ze standardek, jsme tam nějaké šance měli, bohužel jsme je nedali, nakonec nám povedli nějaký 2 akce, druhá už byla vyloženě z breaku a první jsme tam prošli po kombinaci. Konečně jsme to trošičku zavřeli zezadu, i když samozřejmě góla jsme mohli dostat, ale tam Libuš tyč, ale těch šancí jsme měli celkově líp a myslím, že jsme zaslouženě vyhráli. Tak my nejsme spokojení vůbec. No. Čekali jsme těžký zápas, bylo to asi o tom, kdo dá první gól. Čekali jsme, že nás Chlupice vlítnou, vždycky derby je to trošičku vyhecovaný. Bohužel to bylo o tom, kdo dá první gól, dostali jsme červenou, potom jsme inkasovali, už jsme hráli hodně zezadu. Hráli jsme na breaky, těžký zápas, nejsme spokojení vůbec. Tak nám se teď moc nedařilo, nedávali jsme góly, vlastně 2 zápasy jsme měli nulu na svém kontě v střelných branek. A teď si myslím, že jsme to zlomili, uděláme dokonce 12 bodů a bude to dobrý. Jsem tady 2,5 roku, takže určitě jsme tady cítili, že pár lidí chodíme se na sebe dívat navzájem, jako některý kluci z Písnice, z Libuše, jak je to blizoučko, takže určitě stejně je to stejný asi jako mezi Modřanama, nebo tady pak z Braslav, když jezdila. Takže určitě nějaká prestiž to je, ale kluci tady z Libuše zůstanou, takže si dáme nějakého přátelského panáčka, hecnem se a když tak si půjdeme dát večer penalty nebo něco. Tak bychom i doma získali málo těch bodíků, ale nedá se říct, že bychom si ty šance nevytvářeli, šance si vytváříme, ale bohužel chybí proměňování. No. Takže trošku nám to narušilo, že před sezónou nám odešlo 5 hráčů, těsně před sezónou se pak pánu šli do vyšších soutěží a teďko teda ta marotka, která se nám v průběhu podzimu vytvořila, tak je teda příšerná, no. To jsem jako nikdy nezažil. Říkám to už, ne, že už teda chybí hráči, ale už chybí i kusy teďko, no, bohužel nemáme žádný Bčko. Doraz má taky sám starosti za sebou, takže je to složitý. Jako trenér musím být vždycky pozitivní, samozřejmě z začátku ta hra plynula sama, hráli jsme to, co jsme si řekli, dařilo se nám, my jsme ty manšafty přehrávali až možná k našemu překvapení, protože jsme tu hru moc neměnili oproti A třídě. A hráli jsme kombinačně, pak přišli trošku zranění, ale říkám, já se nikdy nevymlouvám, tak vždycky to je. Takže tam byl útlum, kdybychom hráli lepší výsledek na Admiře, kde jsme měli první 2 šance, pak Admira nás trestala, že jsme tu hru nezměnili, tak jsme hráli furt nahoře asi, protože pak jsme ztratili nesmyslně, což už možná bylo v kontextu s Čavkou, i když Čavka nás přehrávala, byla lepší tady. Ale ztratili jsme minutu před koncem vítězství, takže ty body mohly být úplně jiný, takže bychom tam hráli furt nahoře, ale jsme si před začátkem sezóny řekli, že by bylo dobrých 20 bodů a ty máme. No, tak celkem pohled na tabulku tomu nepovídá jasně, asi těžko budeme jako pomýšlet nějaký příčky nahoře, ale samozřejmě doufám teda, že se to nějak dá během zimní přestávky do pořádku a pak doufám zase, že budeme hrát nějaký slušný fotbal a nějaký ty body budeme získávat a hlavně, že si teda taky zahrajeme slušný zápasy.
Přebor je příjemná soutěž a každý ten manšaf má aspoň jednoho dobrýho útočníka, který prostě zlobí ty obrany a prostě pokud tam uděláte takovou technickou chybu, která se bohužel nám někdy povede, tak nás trestá a pak samozřejmě ty manšafty jsou takticky vyspělejší, takže to trošku zavřou a my útočíme do připravený, do zavřenější obrany a zase vzhledem k tomu, že mají toho útočníka šikovného, tak nás z toho trestají dál, takže takovýhle zápas jsme si vykousli na té Admiře a teď na těch hájích jsme hráli špatně, ale jinak zatím spokojenost, tam musíme se dát dokupy, máme ještě 3 kola a pár bodů bychom rádi udělali ještě. Tak my jsme s klukama říkali, my jsme takový tým jara spíš, my se teďko přes zimu dáme dohromady, my vždycky ten podzim máme horší a v zimě máme vždycky kvalitní soustředění, tak se dáme nějak dohromady, nějak to. Dáme ten kádr dohromady, ale létě bude určitě lepší a určitě nespadneme, to je jasný.